Ptají na budoucnost. Jsme stále živí? Kde to jsme? Jsme Nightmarovi vězni. Proč nás nezabil? Fakt nevím. Musí mít nějaké plány. Freddy, cítíš se dobře? Ano, pomalu se mi vrací síly. Kde je zbytek? Utekli, aby našli cestu, jak zabít Nightmara. Myslím, že si pro nás přijde, až s něčím přijdou. Neboj se. Dužbu. Ty. Pojď se mnou. Proč já? Neptej se. Vítej v mém snu, Chico.